Mám tady upozornění, že v Budilně jsou teplý párky, krásné kluci z Pěhna. Odstartovalo družstvo ze Suchýho k požárnímu útoku. Zatleskáme, zafandíme, dej jim to tím pěkně, tady malá knížka, vadí voda, notání krásný. Je to škoda, to sání bylo úplně nádherný, ale mám takový dojem, že asi nedotříkají do té čapelní, to zavřené hadičko. Je to škoda. Je to velká škoda a je to jejich tradice. Jsou fakt dobrý kluci. Brzo voda, ale bohužel. Pokud si můžete představit, tak to je obrovská rychlost nasání, to je otázka 4 sekund, 7 sekund nasání vodu, že rozdělali hadice.